Geografické informační systémy neboli chytré mapy, to je hlavní téma dnů GIS, které se už poněkolikáté konaly v Krajské vědecké knihovně v Liberci. První ročník byl v roce 1999, vzniklo to ve Spojených státech amerických. Ten hlavní důvod byl pravděpodobně ten, že si Američané začali uvědomovat, že nemají úplně dokonalou výuku geografie. Když se děti seznámí s mapou a pracují s ní pomocí moderních nástrojů, pokud si do té mapy dokážou něco zaznamenat, tak jim to dává do budoucnosti obrovský prostor i potom při volbě nějakého dalšího povolání. Kromě hasičů, dětské televize nebo krajského úřadu se tento rok poprvé účastnili i vojáci. Tak máme tady pracoviště, to, co je za mnou, tak je to pracoviště, které se týká hydrometeorologie. Nicméně GISy jsou v dnešní době takovým fenoménem, že jsou i v hydrometeorologii, takže to je první pracoviště a druhé, to je takové to, které bude se zřejmě možná ještě lépe prodávat. Tak to je venku mobilní pracoviště, kde budeme demonstrovat, jak pracují naši geografové při cvičeních a zabezpečení misí v zahraničí. To znamená, že se podívá, jak se tvoří mapa, jak se zpracovávají analýzy terénu, veškerá práce, která se týká GISů. Na těch různých pracovištích se snažíme ukázat, jak my jako experti prostorově přemýšlíme, jak používáme ty geografické nástroje, abychom třeba uměli číst v historii města, mý kolegové, studenti z technické univerzity, nebo abychom uměli vymýšlet, kde by měli vést ty nejlepší cyklotrasy, kolegové z krajského úřadu, nebo jakým způsobem zajistit, aby výjezdová jednotka byla správný čas na místě zásahu, kolegové z hasičů podačili. Je tady spoustu ukázek, které ukazují, jak správně geograficky myslet, jak správně ty nástroje technologie používat, jak se k těm datům stavět. Co jsi tady už vyzkoušela? No, tak byla jsem se podívat na ty vojenské mapy, porovnávání těch starých a nových map a teď tady zkoušíme hrát tu hru. No, tak teď jsem tady skoro už našla, kde bydlím na té mapě. Tak zkoušel jsem tady na počítačích ty tolky, potom Liberci, pak ještě Oculus Rift, což je taky tady, pak jsem byl teda na té prezentaci a to je zatím tak všechno. A co tě tady asi nejvíc bavilo? Jo, tak to je těžký, je to tady všechno moc pěkný. A ta mapa se mi líbí hodně, anebo tam mají takové písničky, že se tam pouštějí. Tak ty počítače. Jsem slyšel od některých účastníků, že geografie a geografické informační systémy v České republice mají svůj opravdu zvuk a je to vidět na organizaci těchto dnů. Během 3 dnů navštívili akci desítky školních tříd i široká veřejnost. Vít Landovský a Dominik Nosek, Dětská televize Liberec.